Čau, čau, já tě vítám u dalšího dílu. Dneska tady máme další video z hry Brawl Stars a dneska budeme dávat, i když si myslím, že to nedáme, i by ta Piper a Bee na 21. rank, i když si myslím, že dáme maximálně tak jednou. Pokud si neviděl minulý díl, jdi se hnedka podívat, na tenhle se vykašli, protože jsem nedostal star pointy za konec sezóny a chtěl jsem si teda aspoň koupit ten Big Box, ve kterém byly dvě věci, jenom 56 coinů, 14 powerpointů a 22 powerpointů, což je ubohý na Big Box, takže i hned na tohle se ani nedívej, takže. Mě to je teďka v pasti, takže jsme prohráli, takže s Abitem teda ne, takže Abit, ale Abit jen tak lehký nebude, protože Abit je aj pomalý a moc se neumí vyhýbat, ale já vím, že vůbec teďka. Kde je Piper? Ježišmarja, jsem slepej. To je blbá mapa na Piper. Když se ty střely nabijí pomalu, na to je nejlepší prostě showdownek. Svola nechci, protože to by s Piper vůbec jako, to by Piper nedominovala. Jediné, kde můžu zkusit sola služby, ale to se mi tak úplně nechce. Nevybral jsem si dobré brovléři na pušování. Ne, tu šalinu jsem jí nandal. Jin mě netrefí, Jin mě netrefí. O, dobře, dobře. O, dobře, ji hituju. Šalina. O, dostává. Já jsem tě tam viděl. Já jsem trhytnul tu druhou šelinu, zabiju ji, zabiju ji. Kemperka. Zabijte ji někdo z vás. Ha. Už jsem se jí zbavil. Ten Poko, to je její teammate. Že má taky 6. Ohoho. Pojď, pojď, 171 životů, pane bože. Ne! Puf. Ta hetka mě stejně nějak trefí, děláte si, já trefila šelenu a zabila ji, což je taky dobrý. Ou, pokač, pokač, když je hokej. Ou, tak no, já jsem cíp, no. Já nemůžu ani odletět. Zase pátí! My to dneska s nikým nedáme. Ach jo. Já jsem pořád smutný z toho minulého videa. Toho videa jsem chtěl věnovat té šelině, ale pak jsem si uvědomil, že vlastně mám na práci radši, ne, to videjko. Jo, dobře jsem trefil toho Leona. Ho, ne, to jsem umělem trefil power. Zabiju Colta, nezabiju. On se šel prosím k tomu Leonovi. Nechtěl se zabít, ví. Dobře jsem ho sundal. Tak to byla krása, ten po mně ani nevystřelil. Teď jsem, když si myslím, že mě zabijou. Konečně mám dobrého teammatea. Co doufám, bude umět hrát. Jdem ho tam? Yes. Nehytnul jsem to. Dobře, dobře. Yes, je byt chcíp. Jo, dobře, trefil jsem i toho Leona, já ho zabiju. Yes! Tak teď se tam rozpustili dva týmy, když to... Halo, vyfinu, ne, konečně. Pane bože, pane bože, pane bože, pane bože, yes. Máme všechny ty pavry. O, dobře, jak jsem random přestřelil do křivy. Zabiju, no je tam na něho, dobře. Já ho tady, když tak dobiju, jdu tlačím, tam je. No pojď, Daryle. Přesně tak, přesně tak. To jsem si užil, to byla spolupráce. Od mistrů čokolády, Lindor. Dobře, dobře, dobře. Oho! Normální ráno 2300 odbí. Konečně brovér, jo, dal Black Gain dokonce. Poprvé v životě můžu dát B na 21. rank. No já už se na ten konec sezóny musím vykašlat. Ježiš, já jsem netrefil Česku.
Teď to není úplně tak dobrý začátek a tu by zabijem. My jsme vlastně přišli k... Co já jsem myslel, že ji hitnu dřív než ona mě. Odjedi, když tak ultimátku, ona má ultimátku, on to jen zvládne. Oh, ta by ho hitla. Já teď hitnu B za odměnu. Nepůjdeš? Jo? Nechala se. No po tu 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 tu. David Pavlo, ježišmarie. Dobře, šeleno, zabij ho. Já to risknu. Netrefím, ach jo. Ona teďka se šmahne ultimátkou, přesně toho jsem čekala. A Daryl ho zabije, nezabije. Tak to bylo těsně. A on moc bylo tak málo životu. Do healu nepůjdeš, healy se budu bránit. Jo, yes, dostal. Zkrátilo se mu to heal. Ne, to byla splash. Ten Mortis chcíp. Tak to je dobře, škoda, že ten kot... Ježiš, ten mi naložil. Škoda, že ten kot nezemřel. Já chci být takový neutrální, jakože ať se tam ti dva poperou a... Jak to v Bravo Stars platí, dva se perou, třetí se směje. Já můžu hitovou třezeď? Cože? To je dobrý. Dobře, do... No, na jednu ránu. Ale Daryl je teďka v neutěšené situaci. Dobře to vyřešil. Já jsem se spavnul a zabiju Mortise. Nesmí mě ten kol trefit. Poprte se tam, pojď. Ne. Dobře, ten kol mi zachránil život. No zabiju, nezabiju, škoda. A ten kol mi zachránil život. A mají pohárky. A 21. rang nabí. Kámo, sorry, ale už s tebou nechci, protože už jsem se to zbídal a... Já si vyberu Piper, protože si s ní ještě věřím. A kde je? Bije moje šestá nejlepší proverka, děláte si srandu. Jako, chápu, já jsem teďka všechny dal pod 21. rank, ať mi tolik neklesnou pohárky. A když jsem ji dal teďka na 21. rank, dal jsem mi přednost, takže jo, OK. OK, takže to úplně moc nemůžem... Oh, Emska. Emska a Vifina. Wow. Co to je? To je prostě... Oh, Bibina. Oh, teď se mi krásně hitnul. A nesmím jít úplně blízko. Ne, zrovna ke Karlovi. Tak toho Brivera úplně nejvíc nesnáším. No, jako úplně nejvíc ne, úplně nejvíc nesnáším Piper. A B, protože se samozřejmě nikdy netrefím. Snipery. Dobře. Nade mě. Tenhle kanon. Když ta... Jo, dobře, hodila nový. A tady už mě tam taky štve. Je tam chviličku, ale štve mě. Fakt, opravdu. Jackie s Mortisem tam byl, myslím. Jo, byl. Musím se nabít ultimátku. To mě vždycky zachrání. Baba! Oh, já ji vystraším ode mě. Kdy jsi ode mě dal? To mám Crowa v týmu, ne? Jo. Odskoč, kámo, odskoč pryč. Odskoč, ne, na ní ne, měl jsi odskočit pryč! Mohl zachránit moje poárky. I když jsem dostal nulu, já vím. Mě to tak štve. Oni v životě nedali free gemy. Free. Že jakoby jak byly u Vánocích ty free věci, tak nebyly tam gemy. Že megaboxy jo, ale ne gemy. Já bych tady pro dnešek ukončila, doufám, že si tohle video líbilo, dej tam like, dej mi odběr a těš na další video, zatím se měj a čau.